Tak teď se vrstvy zkompletují. Vrstvy se zkompletují, připraví na sešití. Dvě vrstvy, které jsou sešity. A teď to tady takhle navlním. Tak. Sešiju. Zažehlím teda. Já už taky pako. A pak to takhle zašpendlím. Aha. Až je to takhle zašpendlený. A posouvám to tam šička. Ale já nemám zase ty špendlíky. Chápeš to? Vrám se do mušky. Zahájím.